Jmenuji se Chris Martin, vítám vás u svého prvního dílu. Dnes se podíváme na replay ze hry World of Tanks. Uvidíte teda replay s tankem T-110 E3. Je to tedy americký tank destroyer 10. týru. Když si podíváte, jedná se o mapu Ruinberg. Je to docela dobrá mapa, mě teda baví. Když se podíváme na procenta na výhru, vidíte, že mám XP, tak vidíte 46%, což není úplně moc. Vidíte, že já to tady docela kazím, těma 47%. Vidíte, že i můj rating je něco na 1000, což taky není moc dobrý, to je takým průměru jsem. Tady jsou třeba borci, že jo, který mají přes 1500 a tak. Viděl jsem samozřejmě i víc, že jo. No, ale tak pusťme se do toho. Já to posunu. Vidíte, že samozřejmě vyrážíme hned jako do města. No. Tady vidíte tu rychlost. Ta rychlost jako není zase tak dobrá, ale musím říct, to je 8krát lepší než T-95. Tady vidíte IS-8. Měl jsem si je doměřeno, ale to určitě nějak netrefilo, to přeletělo IS-8. Jsem trošku posunul do PKčka. No. No, mě teďka ta IS-8 docela vadila, takže nás tady svěcovala. No, ale já jsem to zatím zadomem, takže já asi nemohla. Pokud teda nebyla na nějakém místě, to mohla. Vyjela po druhý, já jsem samozřejmě nedoměřil, takže nechal jsem si ho hodí teda za 359. Byla teda chyba, samozřejmě. No, vypěla po třetí a už teda dostala. Já jsem se takhle lehce natočil a ona myslím, že je dunga. Když končil do Valsilu, už to neutilizovala. No, tady na mě dělal Panzer, když já jsem využil toho auta a narval jsem ho takhle pěkně do velitelský kopule. A vidíte, že on moc netrefil to auto. Takže vidíte, že to dělá docela přesný a musíte samozřejmě doměřit, že jo, to jako... Jak říkal přijet nebudu samozřejmě, ta stopka byla natočená. No, tady se znovu bylo je Panzer, tak měli to asi nemísta samozřejmě, to si kupůjky. Tady vidíte, že ta Etolik má docela velký weak spot vlastně, to je to kupůjky. Já vím, že střílejte, když ji potkáte. No a tady jsem chtěl detraknout E3, s tím, že jí teda dá nějaký damage, ale damage se mi nedal, jenom jsem ji detraknul. Teď mě naopak teda je takhle I7. Já jsem se narval. Tovaný. Ta penetrace je samozřejmě dobrá, ty jako tak 4. Vy vidíte, že mě testovka neprorazila, jsem byl lehce natočený. No tady jsem to taky neudělal dobře, já jsem vůbec nevěděl, že ta testovka má nabito. A to také narval do mě. Já jsem to vrátil, takhle sledovaný. No teď jsem tady chtěl obět, takže jsem si uvědomil, všiml jsem si, že vidíte, to spoukupě mám 85. No tak jsem řekl teda široký 85, musím jít zase na ránu, že jste nějaké 60 HP. Takže tady vidíte, že ta testovka neměla pokoj a začala ramovat a tak mě tady utravovala.
tu 85. To jsem se taky jako nezachoval, to moc dobře, no. Naštěstí se to také dopadlo. No a tady vidíte, že jsem měl pomoci naší v sedmice. Co jsem viděl, že mě skoro po ní. A vidíte, jak jste docela pomalý, tak ukážete střety za jízdy. Což je samozřejmě plus. Takže jsem za jízdy bez problémů porazil tady silničku. No, vidíte, že už mám 6300 damage a ještě stále není konce. A to tady asi vyrychluji, už nic nedělo. No, tady vidíte, že jsem sám je tady jel oběd, že všichni ostatní se spojili ty uličky, že H5, H4 ten sektor. No a já jsem tady šel takhle v oběd. No, když jsem doplatil, tak když to skončilo, tak jsem musel být. Skončil toho propa. Pacher teda to byl, to jsem 7 HP. Teď se začal otáčet, ale prostě mě dorazil. Netrafil, dorazil. Teďka ten mě trefil, tak jsem nebyl, vyžral. No a pokud tam zbyl jenom večer, tak to stačilo hantit jenom. No, hantit jsme nemuseli, protože tam nedáme na kempeny. Tam jsem byl měl, že 100% pohodl. No, tady vidíte, že mě dvakrát neprostřelil, jednou mě přestřelil, no tady jsem nějaký vyhrál, vyrazil. No, takže vidíte 5 kg, 7239 damage. Je to docela povedená bitva, takový bitvy ani často nemývám, poslední dobou mám docela nuby. A když mám třeba někde místní, tak to je prohra. Ale jako 6000 damage s tím nastřelit dá, si myslím, si bude snažit. No a třeba se nám někdy povede taková bitva. No, tak v této bitvě jsem dostal třeba hrdinu, nestradil střelce a nějaký 2000 expů. Měl jsem teda prémko, no a vydělal jsem nějaký 53 000 s tím prémkem. No, takže jste viděli opravdu dobrý. Viděli jste, že to je opravdu dobrý jako tank destroyer, takže pokud jste fanoušky tank destroyerů, tak určitě se ten pořiďte. Myslím, že s tím budete spokojení. No a tak to bude asi všechno. Příště nevím, jestli udělám nějaký video, možná jestli udělám nějaký gameplay. Tak začínám také natáčet, tak jsem budu házet videa. No, takže děkuji za sledování, pokud se vám to líbilo, tak samozřejmě dejte like nebo odebírejte. Pokud se vám to nelíbilo, tak samozřejmě dejte dislike nebo případně koment. Takže děkuji za sledování a třeba někdy u příštího dalšího dílu. Ahoj.